Dobrý večer, vážení přátelé. Už je opravdu večer, protože venku už je tma. To léto uteklo jako voda a zase tady máme podzim. Naštěstí ještě to jde, ještě to počasí není tak, abychom museli hodně topit a někteří lidé ještě netopí. Takže uvidíme, kdy na nás udeří opravdu chladno. Jsem rád, že jsme tady opět po týdnu spolu a s vámi a pro vás. Můžete psát SMSky, všelijaký náměty. Já bych se rád vyjádřil a odvolal se pro ty z vás, který jste viděli, když mě v sobotu přinutili Jana England-Rušková a Sonja Zikmundová, abych tam taky byl v tom jejich videu, protože já jsem tam nechtěl být já nerad se někde fotím a nerad chodím před kamery, ale já bych musel být celou tu dobu venku a tam bylo, tam bylo poměrně chladno, nebo sedět v autě, takže jsem nakonec teda šel a zúčastnil se. A tam jsme se mimo jiné také bavili o tom, že čekám odvetu za Kerský most. Ono totiž, a to jsem si uvědomil až později, Ono totiž tenhle ta akce, diverzní akce, <coughs> z ukrajinského hlediska, z jejich rétoriky to bylo opodstatněné, protože to prý byla, jak říká Zelenský, černá stavba, tak oni tam propašovali tu výbušninu a museli být hodně a nechali to vybouchnout na narozeniny Vladimíra Putina. Já už jsem v tom pořadu říkal, že bude určitě následovat odveta. A taky jsem říkal, že most na Krym je srdeční záležitost Vladimíra Putina. On je opravdu nádherný, já jsem viděl jenom fotky, ale lidi, kteří tam byli, ať už to byl Jaroslav Doubrava nebo Milan Zadělák, tak ti tvrdili, že je opravdu nádherný ten most. A Tehdy si pamatuju, když to stavili, že jim Vladimír Putin dal těm stavbařům docela vražedný termín, do kdy to chtěl mít postavené a oni to stihli. Takže jsem věděl, že bude následovat odveta. <kly> Ta odveta přišla dnes v noci a hoří mnohé města Ukrajiny. Ty rakety se zaměřily na infrastrukturu. Hoří metro, byly odstaveny nějaké elektrárny, nebylo zaútočeno na jaderné elektrárny, aby tam nedošlo k nějakému jadernému nebezpečí. Nicméně se domnívám, že ty útoky z ruské strany budou jako odveta za ten Krymský most, budou pokračovat a budou pokračovat přesně podle amerických notiček. Úplně přesně to vlastně není. Americké notičky jsou trošičku jiné. Podívejme se, když napadli Irák, když napadli Libii, tak tam to brali ty bombardování nebo Jugoslávii. Tam to bombardovali šmahem, protože tady oni tvrdí, že to bylo NATO, ale samozřejmě my víme, že 80% NATO jsou američani. Tak tam to bombardovali šmahem, obytné doby, neobytné domy, oběti, neoběti mezi civilním obyvatelstvem, jim to bylo jedno. Rusové se snaží ty civilní objekty vynechávat. Aspoň tak jsem to četl v tom projevu Putina. Nicméně už ho naštvali, takže teprve teď říkal, že se rozjede ta, ta válka. Musím znova a znova opakovat. Tuhle tu válku vyprovokovali v roce 2014 Spojené státy, konkrétně jejich ředitel, starý i ten nový potom CIA a další ty tajné služby u američaních mají tolik, že ani prezident neví, který tam jsou. A stalo to 5 miliard dolarů, které tam dala paní Nulendová. A Tedy 5 milionů, 5 milionů dolarů, to jsem se už řekl, 5 milionů dolarů tam dala paní Nulendová, aby zaplatila těm, za prvé těm ostřelovačům, kteří stříleli na obě dvě strany, aby tam zvýšili zmatek, a na druhou stranu těm, kteří protestovali proti legálně a legitimně zvolenému prezidentovi Janukovičovi. Jenomže ono to v podstatě vážení nezačalo. V tom roce 2014 nebo 2013 na podzim v zimě. Ono to v podstatě začalo první barevnou revoluci na Ukrajině, když se Ukrajin, když se rozpadal sovětský svaz. A Ukrajině se přes tu barevnou revoluci, kterou samozřejmě organizoval a platil Serež, tak se tam dostala k moci ta zlodějka Timošenková. Mimo jiné, ona byla potom za Janukoviče ve vězení, právě za spronevěru půl miliardy dolarů, kterou udělala na jejich energetických zdrojích. Nějak si tam ukradla půl miliardy. Samozřejmě byl tam vyprovokovaný ten Majdán, no a oni ji pustili. A mě bylo zajímavé, tehdy jsem se musel smát, když ukazovali záběry, jak je chudinka málem na smrtelném loži, že se nemůže hýbat a ty záběry ukazovaly asi tři dny předtím, než díky Majdanu tam padla ta Janukoviča vláda a on utek a pučisté se zmocnili konkrétně Petrem Porošenkem v moci. To je taky člověk, který má dvě, tři občanství a vůbec jim nejde o Ukrajinu. No a rázem paní Timošenková za dva, za tři dny z toho smrtelného onemocnění, kdy nemohla si dojít pomalu ani na záchod, jak byla na tom špatně, tak najednou tam křepčila na, na pódiu a byla, byla docela zdravá. Ale ta právě, Tymošenko, a Juščenko a podobní, ti poprvé nastolili na Ukrajině režim, který vedl k její zkáze pak to jenom postupovalo. Začala se drancovat Ukrajina, začala se rozprodávat, začalo to přesně to, co se dělo ve všech post -socialistických státech tady v střední Evropě, tak to tež se dělo i na té Ukrajině. Ono se to dělo i v Rusku, protože samozřejmě zrádce Gorbačov přispěl k tomu, že se rozpadl sovětský svaz, tím pádem Spojené státy vyhrály studenou válku a mysleli si, že už budou ovládat celý svět a ten bude skákat, jak bude pískat. No, samozřejmě Gelsin skákal, jak oni pískali, no a začal rozprodávat, šíleným způsobem začal drancovat ruskou, ruskou zemi. No a potom se mu krátil čas, protože on tak mohutně chlastal, že mu začaly cirhoza jatér a byla to nebezpečná cirhoza, takže on nakonec si vybral mladýho KGBáka, Putina, o kterém se domníval a právem, že bude poslušnou loutkou Sereše a, a američanů jako byl on, protože on se tak Putin jako kgbák choval. A on dokonce se za Jelcina i postavil, když tam byl, byla snaha o o ten puč proti Jelcinovi. Jenomže Vladimir Putin se dostal potom do funkce prezidenta a zjistil, že pokud nechce zničit sovětskou, teda postsovětskou ruskou federaci, ruskou zemi, takže se musí chovat úplně jinak a začal z ní opět budovat velmoc a podařilo se mu to. A celý ten od roku 2014 tak to všechno bylo zaměřeno ze dvou důvodů. Za prvé, aby se rozkradla, totálně rozkradla Ukrajina. Musíme si uvědomit, že po rozpadu Sovětského svazu, v tom 91. byla Ukrajina nejbohatší zemí, svazovou zemí Sovětského svazu. Měli tam jaderný průmysl, těžký průmysl, letecký průmysl, na vysoké úrovni tam byl kosmický průmysl, Ukrajina na tom byla nejlíp. Byla na tom, měla tam rozvinuté zemědělství a v podstatě to byla obilnice, Ukrajina byla obilnice Sovětského svazu a Evropy. A to okamžitě po té první barevné revoluci, určitě si na to pamatujete, byla to oranžová revoluce, jak tam Jušenko poletoval, pak řval, že ho někdo otrávil a ta Timošenková s tím s tím vlatýma vlasama, tím copem zamotaný na hlavě jak, jak korunku, tak to byl počátek rozpadu a rozkladu Ukrajiny. Potom Perošenko na tom začal velice intenzivně pracovat. On sám přitom bohatnul, jako každý. No a Zelenský to už je jenom vyložený kašpárek. Toho tam instaloval Cholomojský a ten měl jediný zájem, aby se rozparcoval, aby nakradli co nejvíc. Dneska je Ukrajina totálně roz, rozkradená země. Dokonce rozprodávali i tři čtvrtě metru černozemě, nejkvalitnější zemědělské půdy vůbec v Evropě, až tři čtvrtě metru černozemě. A já jsem se někdy na internetu dotčetl, že tři čtvrtě metru k nejkvalitnější černozemě se tvoří v přírodě okolo deseti tisíci let. No a oni ji prodávají a dokonce se tam těží, nakládá a odváží se někam na západ, ta černozem, protože je není vyčerpaná. Takže to je jenom taková maličkost. A já jsem taky říkal tehdy, v tu sobotu, že očekávám odvetu a ta odveta přišla. Dneska jsem si podíval na videa, je jich strašně moc, těch videí, a opravdu mě mě líto těch ukrajinských lidí, protože to jsou lidi, kteří za nic nemohou. To je to totež, někdo si řekne, já jsem tam četl jako od jednoho, od jednoho přispívatele na těch diskuzích, že si za to můžou Ukrajinci sami, protože si zvolili toho Zelenského. Prosím vás, oni si ho nezvolili. Tam to bylo zmanipulované stejně jako tady u nás, a v podstatě lze říci, že my máme nakročeno stejně jako Ukrajina k totálnímu zmaru. Nějaký ekonom, nevím, jak se jmenuje, mi ty jména vypadávají, Prohlásil, že Česká republika ekonomicky padá jako letadlo a že nás nečeká nic jiného při této vládě fialový, než horší osud než Řecko. Řecko do toho svého krachu bylo donuceno s mezinárodními smlouvami, protože oni neměli peníze, ale museli odebírat, aby vydělávali Němci museli odebírat jejich válečné námořní lodě, ponorky, museli odebírat letadla, protože to měli nasmlouvané a tam v e, Řecku důchodci páchali sebevraždy, protože jim zablokovali důchody a oni, oni hladověli. A ten ekonom, já se musím potom podívat, jak se jmenoval, tvrdil, že něco ještě horšího čeká nás tady. Jo, a teď se vrátím jenom k té Ukrajině. Já jsem četl dneska vyjádření Vladimira Putina, který tedy opravdu byl namíchnutý tím, že mu si mu dovolili udělat diverzi na ten Kercký most, že prohlásil, že teď se Ruská federace její vojsko zastaví až v Užhorodě. Užhorod, jak víme, je hlavní město podkarpatské Rusy. Dneska je to, já nevím, ukrajinská, Rus, nebo jak se to jmenuje, nevím. Ale byla to dřív v součástí Československa a už hrod byl hlavním město. Takže o budoucnosti Ukrajiny je pravděpodobně rozhodnuto. No a teď jsem četl ty, ta vyjádření těch, těch trolů všelijakých. Oni tam o ruském nacizmu a fašismu. Ale Všichni vy, kteří nás posloucháte, a já těch viděl sám strašně moc, těch videí, fotografií, tak vidíte, že ten nacismus a fašismus je na ukrajinské straně. Dokonce vrchní veditel ukrajinských ozbrojených sil má náramek a byl, nechal se s ním vyfotit. A když tam někdo asi z našich vykuků dal tu lupu, tak tam byl normálně na tom, na tom uh, náramku. Mezi jinými symboly, třeba uh, bandery, tak tam byl i klasický německý hákový kříž. Takže ta, ten uh, fašismus tam v prostě je. To, já jsem viděl videa, jak malí děti uh, vítali ukrajinské armády s vyženou pravicí. Byly to děti, kterým bylo 10-8 let. Viděl jsem takové mládežníky děvčata to byla, těm bylo tak 13, 14, no a hajlovali jako 106. Takže tam, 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 to je naprosto zřetelné. Ty zajatí vojáci z těch profesionálních jednotek Azov a, a já nevím, jak se ještě jmenují všechny, tak oni většinou jsou tetovaní a mají tam symboly nacistické, fašistické, hákové kříže, a mnozí z nich tam mají dokonce vytetovaný podobizny Hitlera. A Vladimir Putin, když tam udělal tu speciální or operaci, jak on říkal, dena dena denacifikaci, denacifikaci Ukrajiny, tak zpočátku se ti ruskí vojáci, ty údery souseděvali na vytipovaná místa, kde bylo zhruba těch, já nevím, 40 laboratoří biologických, kde se dělali pokusy, a to jsem se taky dočetl, že se dělali pokusy na infikování, infikování viru koronaviru antraxem, prudce jedovatým antraxem. A dokonce se tam dělali pokusy na to, že by se tím infikovali ptáci, že by se tím infikoval hmyz, který se tam sbíral, který by potom byl vypuštěný, anebo by se to vypustilo formou aerosolu. Četl jsem někde, že kdyby se jim to bývalo podařilo, a foukal by správný vítr tedy ze západu na východ, tak by zemřelo minimálně 80 milionů lidí na ten antrax. A proto to bylo zaměřené takhle. Teď prohlásil Vladimír Putin, že teprve se do toho dají. A já jsem sám, když si tady prohlásil v rádiu, že pokud tam, že zautočil Rus, tedy Rusko, na Ukrajinu, vpadlo tam. Ona se Ukrajina chystala velký, velkou invazi a už měsíc před tím 24. únorem v podstatě odkonzervovala Veškerou vojenskou techniku od tanku počínají letadlama, končí municí a tak dále, bomb, což je podle Martina Kolera neklamný příznak toho, že se chystá válečná operace. Oni dělali, připravovali velkou invazní operaci na Doněcka a Luhánsk a zase se nedivme, protože Doněck je energetická zásobárna Ukrajiny. Nikde jinde nejsou taková ložiska černého a hnědého uhlí jako na Donbasu. A oni to potřebovali dobít, aby, aby měli čím topit. A Putin se to dozvěděla předešel je. A já sám jsem říkal, je to agrese. Ale pak jsem se dozvěděl, že existuje jakási charta OSN, která byla přijata hned po válce. A ta charta OSN je to článek 106 a 107. Té charty, tak představte si, že opět dává zapravdu tyto články charty OSN Vladimirovi Putinovi, když dlouho, 8 let v podstatě, co byla válka a genocida etnických Rusů na východě Ukrajiny v Doněcku a Luhansku, 8 let na to upozorňoval ale nikdo na to nebral zřetel. A teď si vemte, co se tam, co, co, tam v těch článkách 106 a 107 té charty OSN je, a nezná to ani její šéf, tedy OSN, generální tajemník Antonio Guterres, který nevěřil, a to proběhlo i tiskem, když mu Putin tvrdil, že charta OSN obsahuje článek povolující zvláštní operace na každém vítězovi druhé světové války. Vítězům druhé světové války, tedy eh, tehdy to byl Sovětský svaz, Rusko je nástupnický stát, převzalo veškerou agendu, jako my jsme převzali agendu po, po Československu, stejně tak jako Spojené státy, stejně tak jako Velká Británie a Francie. A tam v tom článku se totiž, on tomu nevěřil, nevěděl to, protože už se na to zapomnělo. Ale podle tohoto článku, a bylo to už v Norimberském tribunálu, prohlásil, ten tribunál svým usnesením prohlásil, pak to bylo zakotvené do té charty, do těch článků 106 a 107, za zločince všechny, kteří vykonávali genocidu. Největší genocida byla provedena proti tehdy ruskému národu nebo sovětskému národu, který se v té době nazýval sovětský lid. A ta charta OSN v článcích 106 a 107 dává právo vítězům druhé světové války, znova opakují sovětskému svazu, nástupnickému státu Rusku, USA, Velké Británie, ale také Číně, aby uplatňovali, uplatňovali tyto státy všechna opatření vůči zemím, které proti ním bojovali, aby zabránili akcím zaměřeným na revizi druhé světové války. To zahrnuje použití vojenské síly proti těmto zemím. K tomu stačí oznámit to ostatním třem vítězným státům, ale není třeba k tomu získat jejich povolení či souhlas. Silový nátlak na ty státy, které chtějí revidovat systém Jalta postupin v Evropě, může tudíž provádět i Rusko, které je, jak jsem říkal, právním nástupcem Sovětského svazu a byl hlavním vítězem druhé světové války. Rusko může zastavit pokus o oživení nacismu v Německu, Maďarsku, Rumunsku, Rakousku, Bulharsku, Finsku, Chorvatsku, Slovinsku a také i České republice, protože ta se vevá, Česká republika jako následný stát Československa, ale hlavně Česká republika, která se ve válečných letech projevovala jako protektorát Čechy a Morava. To znamená pro Německo jsme pracovali. Tedy Rusko podle charty OSN může jako každá vítězná mocnost zasáhnout vůči kterémukoliv státu s fašistickým směřováním. To znamená, například kde se vyznámenávají nacisté, zdraví se nacistickým pozdravem na nejvyšším postu a nacismus a fašismus se projevuje ekonomicky, politicky a morálně a podporují se neonacistické režimy a jejich Nacističtí vůdci, bez ohledu na jaké fráze se skrývají, se uvádí v těchto, těch, v těchto těch článcích. A to i bez souhlasu jiných mocností. A v té chartě OSN, v těch článcích 106 a 107, není ani zmínka, že se neonacismus toleruje u toho státu, který je v jakémkoliv společenství, Evropské unii nebo NATO. Natož, dodávám já, u státu, který není v těchto, v těchto, společenství, což je tedy Ukrajina. Takže tady podle těchto článků, podle těchto článků Putin a Rusko postupovalo přesně podle, přesně podle charty OSN a podle usnesení soudu v Norimberku při norimerském procesu. A teď se podívejme na to, jakým způsobem se projevují všechny současné státy. Já mám strašné obavy, že revize druhé světové války probíhá i v České republice. Všechno, co se tady, na co má, můžeme být jako Češi právě hrdí z historie, to se spochybňuje. Já jsem nedávno četl strašlivý článek o Janu Žižkovi, Strašlivý článek o husitech. No, kdo by to neznal ve skutečnosti podle jiných materiálů a podle, podle historických dokladů, no tak by těm husitům nepodal kůrky vody. To je všechno, prosím vás, znak neonacismu. Směřuje k tomu celá Evropská unie. Směřujeme k tomu i my. A dám vám důkaz. 2.7. 2020, tedy víc jak dva roky zpátky, jsem měl pořad na svobodném rádiu na, ve studiu Beta o Katyni. V tomto pořadu jsme s kolegy použili dosud neznámé, ale odtajněné materiály, protože tam byla nějaká doba, a vycházeli jsme i z publikace, která se teď Úmyslně ztratila profesora Františka Matějky. Profesor František Matějka byl před válkou, během války a po válce předním patologem evropským. Byl velice uznávaný odborník v patologii, ale on se zabýval i antropologií a, a. Když v roce 1942 tam Němci sebrali odborníky po celé okupované Evropě, byli tam odborníci z Dánska, byli tam, byli tam Poláci, které sebrali. Zkrátka všechny tyhle odborníky oni tam nahnali. Přišel s tím Goebbels a oni museli podepsat, že ti mrtví Poláci, kterých tam bylo zhruba 20 tisíc, takže byli zabiti v době, kdy území Katyně obhospodařoval sovětský svaz. Hned tehdy byly pochybnosti, protože ti Poláci, a oni to nebyli jenom Poláci tam, a vojáci, to byli i civilisti a nebyli to jenom Poláci, byli to i Ukrajinci a byli to i další, i Rusi tam byli mrtví, tak byli stříleni. V té době, kdy tam to ob, jako měli, ovládali to rusové, tedy sověti v té době, tak tam byl asi 1,5 kilometru vedle ozdravovna a pionýrský tábor. Nikdo z těch lidí, co tam tehdy dělali, ten personál nebo i ty děti, když se jich poté po válce ptali, neslyšeli žádnou střelbu. Potom se musela ta sovětská armáda stáhnout, protože je tlačili Němci před pryč. A teď si představte, že všichni ti odborníci museli podepsat to, co jim Němci nadiktovali. Postavil se proti tomu jeden nějaký patolog a už ho nikdy nikdo neviděl. Zkrátka zmizel, už se domů nevrátil. Pan profesor František Matějka, Hned 15. května 1945, to znamená v době, kdy tady vůbec nebyli u moci, u moci komunisti a pan profesor František Matějka nebyl komunista, tak svolal lékařské koncílium 15. května 1945, kde jasně prohlásil a nazval to, Pravdou katinskou, kde všechny jeho výzkumy, které on si dělal tajně, protože kdyby na to Němci přišli, tak se nevrátil, tak ho tam odělali. Takže si to dělal tajně. Všechny ty výzkumy ukazovaly na to, že ty při vykopání, nějak exhumaci těch, těch nebožáků, takže by zabity později. To znamená, že nebyly ty mrtvoly v zemi, Dva a dva a půl roku, ale nejdéle rok a půl. A před rokem a půl, co byly ty, tak tam ty rusové už nebyly, ty už se stáhly. Už tam byli jenom Němci. On tam používá v té publikaci, potom napsal publikaci, vydal jí, vydal jí hned taková krátká publikace, Pravda Katinská, vydal to hned v červnu 1945. A tam jasně popisuje i vědecky, Dokazuje, že ty mrtvoly tam nemohly být dva, dva roky, dva a půl roku, ale že tam byly nejdéle rok a půl. Nejspíše však rok. Byly tam prováděny archeologické archeologický vykopávky po tom po válce a našly se tam. Náboje a kulky i v tělech těch zabražděných, ráží, které tehdy sovětská armáda vůbec nepoužívala, ale naopak je používala pouze německá armáda. Tam se ty ráže měni, úplně lišily. A o tom jsme se bavili. Ten závěr té debaty vyzněl asi v tom, že by se měli o to zabývat, tímto zabývat, odborníci, to znamená patologové, antropologové, kriminalisté, badatelé, historici, aby se to uvedlo na pravou míru. A jediné, co jsme tam řekli, že to pravděpodobně byl celá Katyně, že byl majstr Štyk Gébelse. A žení přátelé, a za tento pořad jsem byl nejdřív vyslýchán na policii, Potom jsem byl obviněn policií, a to ne ja, ne je ale Národní centrálou proti organizovanému zločinu, <kým> to znamená nejvyšší politickou policií u nás. A dneska jsem dostal dopis. Já vám ten dopis přečtu. A sluníčkáři budou mít radost, protože už jsem dostával hodně. Od těch sluníčkářů ne hodně, ale tu a tam. nenávisné maily a SMSky a, a vzkazy na, na, na stránky a tak dále. Kteří by mě nejradši viděli pod kytkama. Takže prosím vás. Obvodní státní zastupitelství pro Prahu 7. Je to určené mě. Bylo to napsáno. 29. září. Ta spisová značka je 2ZT45-2022 pomička 53. Vyrozumění o podání obžaloby dle ustanovení paragrafu 176 odstavec 1 trestního řádu. Tímto vás vyrozumívám že v trestní věci vedené na zdejším státním zastupitelství pod výše uvedenou spisovou značkou byla podána obžaloba k obvodnímu soudu pro Prahu 7 se sídlem Praha 1, ovocný trh číslo 14. Dále vám sděluji, že jsem neakceptovala váš návrh na zastavení trestního stíhání podle paragrafu 172 odstavec 1 písmeno a trestního řádu Neboť jsem shledala, že jsou splněny podmínky pro podání obžaloby, protože výsledky vyšetřování dostatečně odůvodňují postavení obviněného před soud. Podepsána magistr Jana Behenská vlastní rukou, státní zástupkyně, a za správnost vyhotovení odpovídá Ivana Brožíková. Paní státní zástupkyně tam není ani podepsaná je tam podepsaná jenom ta Ivana Brožíková. Tak ten návrh na zastavení trestního stíhání podával samozřejmě náš právní nebo můj právní zástupce a ten paragraf 182 odstavec 1 písmeno A uvádí, že nebyl spáchán žádný trestný čin. A mě bude strašně zajímat, jak mi bude soud dokazovat, že jsem Totiž já jsem obžalovaný, abych to jsem zapomněl říct, paragraf 176 odstavec 1 trestního řádu je popírání genocídia nebo podpora genocídia. To jak, jak když se jim to hodí. Tak se to říká. To znamená, že my jsme ani v jednom slově, prosím pěkně, nespochybnili 20 tisíc, nebylo 20 tisíc, bylo jich něco mít to je jedno, ale nespochybnili jsme ty mrtví. Byli mrtví, bylo to strašlivé. To jsme ani slovem nespokyměli. My jsme se jenom zamýšleli nad tím, zdali to, udělali ti anebo ti a ta celý pořad končil slovy, že by se tím měli zabývat odpovědní lidé a abychom konečně se dozvěděli o té katyni skutečnou pravdu. Jestliže ti... V tom spisu, co vyšetřovacím, já jsem tam neřekl vůbec nic, protože jim do toho nic není. Já se s nimi nebavím, protože když jsou toto to, to politická politi, po, policie, tohle to já se s nimi opravdu odmítám bavit. A až budu stát před soudem, tak jim jenom řeknu jednu věc, že, že odmítám vypovídat u politického procesu, protože nic jiného to není, který zakazuje naše ústava a oni pod M, m, po, m, m, opovrhují naši ústavu a svobodou slova. Takže asi tak. A <hým> oni tím spochybňují, ale já jsem, tam byli jakýsi historikové, který nikdo nikdy neznal. Já jsem je ani ten ta jména neznal. A nikde, když jsem si potom byl na internetu, tak jsem neviděl ani jejich publikace nic. Ty zřejmě tito takzvaní odborníci a historikové, Vůbec nevědějí o existenci publikace pana profesora Františka Matějky z roku z 15. května 1945, Pravda Katinská. Já tu publikaci mám v elektronické podobě, samozřejmě ji má i můj právník, a jsem zvědav, jakým způsobem. Budou ti takzvaní odborníci, historici, tuto publikaci spochybňovat. Z tohoto případu, z mého vlastního případu, je jasně vidět, že ten, kdo popírá svobodu slova, ten, kdo popírá listinu základních svobod a práv člověka, kterou ratifikovalo poprvé Československo v roku 1974 v Helsinkách. Česká republika ji ratifikovala také, takže je to zakotveno v naší ústavě. Tak jestliže to tady někdo popírá, tak je to znak fašismu. Nic jiného to není. Jenom za fašismu a nacismu, protože to je spojené nádoby, Mohli být odsuzováni, souzení, odsuzováni a dokonce popravování lidé jenom za to, že měli jiný názor. Takže vážení, tím jsem vám chtěl jenom říct, že ten fašismus ovládl celou Evropskou unii. Samozřejmě ovládl i anglosaský svět. Tak to bylo asi všechno, co jsem vás dneska chtěl říct. No a. Um, jestli máte nějaké k současné době, tak nějaké. No a tady už mi hned píšou, že vykřikují, už naše main, mainstream vykřikuje, že v Rusku je fašismus, aby mohli na Rusko zaútočit. Všechno je opačně, mi píšou ze Slovenska. Ale je to tak, prosím vás. Já jsem dneska viděl video, kde byli ukrajinští vojáci. Oni všichni, ti vojáci ze všech států, mají ty uniformy stejný. A jenom se to liší těma nášivkama. Ale oni měli ukrajinský prapor a vedle toho byli vojáci francouzští. To znamená s francouzským praporem. To znamená, že tam proti tém, na té Ukrajině tam bojují nejenom Ukrajinci, ale bojují tam i ostatní národy a jsou to vojáci, nejsou to žádní dobrovolníci, ty se jenom tak nazývají. Víme o tom, že tam je největší kontingent polských vojáků, bojuje proti Rusům, odvěkému nepříteli. Jsou tam američané a dokonce se problesklo, že vrchní velení ukrajinské armády nedělá Ukrajinec, ale dělají to američtí generálové. Jsou tam, jsou tam e, zem, dobrovolníci, takzvaní, tedy žoldáci, kteří tam jdou za prachy, jdou tam bojovat, zabíjet, ale také umírat. Tak za prachy, tak ty tam jsou snad ze všech evropských států, včetně Ameriky, tedy Spojených států. Já tvrdím jednu věc. Českých zákonech je napsáno, že Česká republika nebude podporovat žádnou válku dodávkou zbraní. Tam se nehovořilo o jaké válce tam to je. Je to válka. Česká republika už dala do Ukrajiny zbraně za 47 miliard korun. Prakticky česká armáda je odzbrojena. Teďka nakoupila od Američanů za stovky miliard e, ty F-35. A my od odborníků jsme se dozvěděli, že ty F-35 nejsou obrané, obrané letadla, nebo obraná letadla, ale vyloženě útočná, schopná nést jaderné zbraně. Protože na tu obranu je potřeba leta, letounů obratných kteří mají krátký poloměr zatáček, velkou stoupavost, já nevím, co všechno ty odborníci říkali. To všechno ta F-35 nemá, navíc je to šíleně drahá. Drahý provoz. Víte, kolik stojí, kolik stojí hodina letu F-35, jak jsem se dočetl? 600 tisíc korun. Kdo to zaplatí? No já, vy, my všichni z našich daní, ale protože to nebude stačit, tak si na to tato vláda bude pučovat. Takže, vážení, toto se stalo z naší krásné české země. Tak já teď se podívám na vaše SMSky. Máme do 20. hodiny čas, tak toho využijeme, protože já už jsem... Jo, ještě jednu věc, prosím vás. Do dnešního dne trvá nejvyšší nabídka za láhev 20 leté visky, kterou zvítězil pan Martin Kohler jako nejpopulárnější hlas svobodného rádia. A takže nejvyšší nabídková cena je 15 000 korun, ale k tomu bude vlastnoručně podepsán certifikát o pravosti od Martina Kolera. Takže budete mít možnost si tento certifikát od Martina Kolera potom získat. Nejvyšší nabídka stále je 15 000 korun. Tak ta soutěž bude trvat. Dneska máme 10., tak bude trvat do konce října. Začátkem listopadu vyhlásím vítěze, pak se spojím se s vítězem a domluvíme se na způsobu úhrady a předání té ceny, včetně toho certifikátu podepsaného jako mnou, jako za Sobodné rádio, ale i od Martina Kolera, protože ta vyhraná lahe v té 20-leté visky je fakticky jeho, i když ji máme tady ve sklepě. Tak. Takže vážení přátelé, nic veselého pod sluncem není. Ještě jedna věc je. Já se strašně bojím teďka v tom, co se děje po tom Kerském mostě a po tom útoku na ty, na ty infrastruktury ze strany Ruska. Tak se strašně bojím toho, o čem hovořil Martin Koller, že z toho má taky obavy, aby neposlali někam na Ukrajinu atomovou bombu. S tím, že by to tam šoupli natáci, nejspíše američani, a okamžitě by řvali, že to byli rusové. Já jsem teď, Je to útok pod falešnou vlajkou, se tomu říká. Jako zámínka. Američani v tom mají velmi letitou zkušenost. Velmi letitou zkušenost. Napadení strašně moc zemí, kdy si vymysleli. Vymysleli záminku, asi ta nejznámější záminka je Tonkinský záliv, když si tam sami střelili do svého, torp do svého torpedoborce, myslím, že se jmenoval Kosak, a e, tak, aby se nepotopil, a obvinili z toho e, severovětnamské dělové čluny a torpedové čluny, které ale byly, a je to bylo dokázáno, té době asi 40 nebo 50 kilometrů dislokovány úplně jinde. No a to byl důvod k tomu, že napadly Spojené státy Větnam, byl tam ten strašlivý masakr. Dodnes tam, prosím vás, umírají lidi na následky, potomci lidí, na následky toho, toho jejich jedovatého plynu, který Jehož komponenty se dělali bohužel i u nás ve spolaně Neratovice. Takže to se jmenovalo Oranž, Oranž, něco Oranž. A toho, z toho já mám strach, protože by se to mohlo rozpoutat ohromný světový jaderný konflikt. A oni ti Američani neprovokují jenom ty Rusy. Oni by sami Američani na Rusy nešli. Aspoň podle toho, co říkal Biden, že není Rusko jejich hlavním cílem. Jejich hlavním cílem je Čína. A vůbec by se Spojené státy nerozpakovaly podle jejich prezidenta, tedy jestli to byl on nebo dvojník, to nevím, ale řekl to Biden, že v případě, kdyby si Čína dovolila vstoupit nad Chajvan, což je čínské území, tak vojensky, takže by okamžitě následoval vojenský úder na Čínu. No a <coughs> to by bylo vymalováno. Takže asi asi takhle. E, tedy se mi někdo snaží dovolat, ale telefony jsou až od čtvrt na devět, takže já ho musím nejdřív zapnout. Tak teď se slyšíme, se? Dobrý večer. <coughs> dobrý večer, dobrý večer, od skladná se. No, mám bohužel takovou trochu nepříjemnou otázku, a se chci jenom zeptat, když teda vyhrál teda teď u nás volby pan nakladně tedy pan Milan Wolf, bude toho ještě zvát do vysílání nebo ne, po, vlastně potom, co, co se před volbama, že v podstatě udělal, jak víceméně udělal, že vlastně s vámi nechce mít nic společného a tak dále, jestli se můžu zeptat na to, no. Takovou, příjemnou otázku, děkuji vám. Já vám to můžu klidně říct, že no. my jsme na my jsme zvali Milana Wolfa eh, před volbami a on si vyredukoval jeho tým, že by mu to uškodilo, protože tady ti místní kradenští stanaři jsou hrozně agresivní a vyzvávali tady o nás, že jsme, já nevím, proruští trolové a já nevím, co ještě udělali z nás. Takže k nám nešel. A já, když jsem s ním hovořil, no tak jsem říkal, že kdyby měl zájem, takže ho sem minerát vezmu, protože já si, i přesto, že se k nám bál jít, tak i přesto já si myslím, že je to nejlepší primátor, kterého kladno mohlo zvolit. Bez ohledu na to, že v podstatě se bál k nám přijít. Tak, Takže, aby to bylo jasné, pokud bude chtít, pan Wolf má tady dveře otevřené. Jdeme na SMSky. Zdravím pane Vladimire, skromný dotaz, proč musí mít Česká republika do prdele práce? Všechno nej. Nejvyšší daně v Evropské unii, nejdelší pracovní dobu v Evropské unii, nejnižší platy v Evropské unii, nejdražší, nejdražší ceny energii v Evropské unii, nejvyšší ceny potravin v Evropské unii, nejhorší kvalitu potravin v Evropské unii býti nejrychleji se zadlužující zemí v EU, mít i nejdražší volání v EU, mít nejnižší důchody v poměru k platům v Evropské unii. PS, Česká republika není zase tak super, aby musela mít všechno nej. Jestli to náhodou nebude nejblbějším voličem v Evropské unie. Naslyšenou Roman Zavířova. Pane Romane, mě nezbývá nic jiného, než říct, že jste to vystihl dobře. Ano, protože podívejte se, všechni, všichni rozumní lidé museli v loni v těch volbách parlamentních vědět, co to je za svoloč, která se chystá převzít moc. Vždyť se tím ani netajili. a přesto se voliči rozhodli a volili takzvaně srdcem, a mají teď, eh, taky jsme to slyšeli od některých těch voličů, že mají svědomí čisté, ale přitom to byli právě oni, kdo umožnili vládu téhle pětikolky. Takže máte naprostou pravdu, my musíme mít všechno, nej. No a taky se zapomněl ještě jednu věc, pane, pane Romane. Česká republika je po Spojených státech největším dodavatelem zbraní na Ukrajinu. Tím se chlubil sám náš pan e, Fialový, ukrajinský premiér Fiala. Takže je to tak, je to hrozné. Takže podíváme se na další. Teď se mi to zase otočilo. Sakryš tyhle ty telefony, když se to otočí, tak to je, tak je to hned. Já to musím otočit, abych to mohl přečíst. Tak. Zdravím, pane Kapale. Je nějaká šance, jestli padne tahle vláda Uršulinka fiali, že je někdo poženek odpovědnosti a předsoud za vlasti zradu? Nebo si jen odkráčí tak někam do opozice Jiří Šmahel z Chebu z Podradu. Pane Jiří, pokud by tato vláda nevydržela i přes příští volby, protože jakmile udělají korespondenční hlasování, tak to dopadne jako ve Spojených státech. I kdyby 100% hlasů bylo proti ním, tak si to otočí a udělají si to pro sebe. Protože při těch korespondenčních hlasování to jde. A jestli ještě navíc to udělají elektronicky, jak pirátinu, tak je Pirátinu taky vymalováno. Ale kdyby i náhodou, no tak oni nebudou od jen tak do opozice. Ti nejvyšší představitelé už mají přece slíbeno u páničků fleky. Snad si nemyslíte, že pan Fiala to dělá za nějaký pitomý plat eh, premiéra. On, kdyby tím premiérem přestal být, tak za to, jak se pomáhá zničit Českou republiku, tak za to mu má slíbeny krásné, hodně, dvakrát, třikrát tak placené místa v evropských strukturách. A ti vrcholoví tam půjdou taky, když já si nevím představit, co by tam dělali. Ale tam se nedělá nic, tam se jenom berou peníze. Takže. Správně by měli být souzeni za vlasti zradu. Správně ano. Jenomže v tomhle systému a v současné době z toho vůbec nehrozí. Radši budou soudit mě, když jsem jenom mluvil o faktech o události v starou více jak 80 let. Chápete to? Další sms -ka. Dobrý večer. Doporučí k přečtení knihu od Bohuslava Kňoubka nazvanou Banderovci. V té knize je napsáno, co jsou Ukrajinci zač, píše pan Jaromír Hrubý. Pane Jaromíre, jestli to no, protože to je stejná číslo. Já můžu číst jenom knihy, od kterých mám eh, svolení autora, abych je četl. Například teďka tady čtu knihu, která se prodává, proto není v archivu, Geopolitika Číny od Oskara Krejčího, ale mám od něj svolení, abych to četl. Stejně tak, když četl Ivan Votava nějaké knížky, tak měl svolení od autora, aby je mohl číst. Pokud nemám to svolení od autora, protože už třeba nežije, tak je tam autorský právo na pozůstalé, které je asi 70 let. To znamená, že když by mě nechtěli stáhnout o poslední peníze pozůstalý, tak mě může stáhnout i nakladatel. Takže já si můžu dovolit číst jenom ty knihy, od kterých mám svolení od autora, a nebo jsou tak staré, že už se na ně ten autorský zákon nestahuje. Tak, takže ano, hmm. Já jsem teda tu knihu nečet, ani jsem nevěděl, že to pan Bohuslav Kňoupek napsal. Jinak Bohuslav Kňoupek, Kňoupek byl jeden z našich nejlepších ministrů zahraničí, pokud ne vůbec nejlepším. A to jsem říkal i za minulého režimu, protože jsem sledoval. On opravdu to byl velice, velice schopný člověk. Tak další SMSka. Fašismus se možná vrací. Vládnout budeme jako naši přátelé v Česku. Hlásí paní Meloniová. Mládí se hlásila k fašismu a odkazu Benita Mussoliniho. Tolik zkráceně z aktuálně CZ. Přidáme i foto jedné, nebudu říkat jaké blondýny, která se pochlubila přírůstkem svého bohatého šatníku ve formě sušivého trička s nápisem Fuck YOU jeden prezident je jenom člověk, no fuck you, tam, tam, to je paní Černochová, která tam má trička, ale nejenom ona, ona to měla i paní Drábová, fuck you Putin. Takže aspoň vidíte, jakou máme úroveň politiku, jo. Tohle to by si v dobách normální politiky, slušné politiky, tak by si to nikdo z politiků navíc žen nedovolil. Aspoň vidíte tu úroveň. Tak tady ještě pokračuje zemská. Jenom člověka napadne, kdyby si, nedej bože, dal na triko třeba nějaký ministr obrany, tak by to bylo upřímně neuvěřitelné. Zdravím, Marian K. Severní Morava. Pane Mariane, ona paní Černochová, to je asi taková ministrině obrany s takovými znalostmi a přehledem, jako mám já o jaderné fyzice. To znamená vůbec nic. Na rozdíl od paní Černochové se necpu do nějakých diskuzí s nějakými odborníky o věcech, o kterých nic nevím, tak si je sem ani nezvu, protože musím vždycky o té věci něco vědět, aspoň něco. Ale paní Černochová o tom taky toho moc neví. Podívejte se, už jsme takových tady ministrní obran měli víc. Tak vážení přátelé, pokračování SMSek i telefonátů bude až ve čtvrt na devět, protože Máme 20. hodinu, já si dám, já si dám teď čtvrthodinky přestávku, no a ve čtvrt na devět budu zase pokračovat a vy můžete telefonovat, budu jinak číst SMSky, kterých je tam hodně. Je po přestávce, já jsem zase tady pro vás a s vámi. Takže ještě jednou, vážení přátelé, dobrý večer. No a jdeme rovnou dál na vaše SMSky. Telefon je zapnutý, sluchátka nasazená, můžete eventuálně i volat. E, další SMS. -ka. Dobrý večer, pane Kapele. Moc vás podporuji a držím vám pěsti. Tak dnes jsem se seznámil s tou naší demokracií a svobodou slova, když na hodině ekonomiky vyjádřil jiný názor na ekonomickou situaci včero, než je předložen. Tak mi bylo řečeno, tak zaobaleně, že jestli to budu vyjadřovat, tak bych taky nemusel odmaturovat. Děkuji, Richard. Hoch ze Strakonic, mladý posluchač svobodného rádia. Pane Richarde, víte, zaprvé jsem strašně rád, ale opravdu hrozně moc rád, když se dozvím, že nás poslouchají taky mladí lidé, protože my, staří, už tu káru moc dlouho tahnout nevydržíme a vy byste měli nás nahradit. Takže mám blahopřeju k tomu, že se nebojíte říkat pravdu. Přesně toto se dělá v naprosté totalitě. To znamená, že se zakazuje lidem mluvit pravda. Orwell měl malou fantazii, protože v jeho knize 1984 je takové leitmoto, lež je pravda, pravda je lež, Válka je, válka je mír, mír je válka a tak dále. A to nám tady dneska rovou do hlavy všem v mainstreamu, i policie, i já nevím, vláda a mainstream, všichni. Takže víte, ono je potřeba mluvit pravdu, ale na druhou stranu někdy je lepší si tu pravdu nechat pro sebe než si zničit celý život. Tu pravdu si může dovolit člověk, který už nepotřebuje ten systém. Nepotřebuje žít v tom systému. Třeba jako já, důchodce. Zatím ještě nám ne, nezakazují důchody, taky čekám, kdy, na, kdy pan Rakušan přijde na to, že lidé, kteří jsou důchodů a říkají pravdu, která se jim nehodí takže jim budou zabírat důchody. No, oni už je chtějí zdanit, že jo? Takže, víte, ona se taky ta pravda dá říct zaobaleně, trošičku diplomaticky. Ale každopádně vám držím palce, abyste zůstal u toho a držel se toho husova, husova názoru. Mluv pravdu, braň pravdu. Pojují za pravdu až do smrti. Takže děkuji moc, že jste náš posluchač v mladém věku. A přeju vám, abyste skutečně odmaturoval. Tak jdeme, jdeme dál. <coughs> Dobrý večer. Moc vás zdravím, pane Kapale, a moje nabídka na výzky je 20 000. S pozdravem, Alina Opočenská, Vysoká je nad dízerou. Paní Opočenská, pro, jestli mě slyšíte... Okamžitě to dneska budu psát do toho, tak jestli byste mohli mi to napsat i s adresou a sk na, na mail. Takže nejvyšší nabídka je od paní Aleny Opočenské 20 000 korun. Hned to tady píšu, abych z toho potom nezapomněl, protože já co si je napíšu, tak zapomenu. 20 tisíc korun. Už tady jste zaznamenaná, zatím to je nejvyšší nabídka. Prosím pěkně, napište mi, napište mi, to do mailu. Děkuju. Tak, jdeme dál. Dobrý večer. Agent Orange. Ano, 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 pane Kapal. Držím palce při súdě. Slavo Kis z Komárna. Agent Orange, ano. Ano, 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 máte pravdu. A představte si, že se jedna složka vyráběla právě Nedáv, ne, nedaleko ode mě, co jsem bydlel v Neratovicích ve Spolaně, a kvůli kšeftům to socialistický stát, který podporoval severní Větnam, tak to prodával ty komponenty američanům, aby mohli do toho vyrábět ten agent orange. Takže díky do, do komárna. Dobrý večer, pane Kapale. Allen Delon nedávno řekl, že tento svět opustí bez lítosti a nenávidí tuto dobu za vším, stojí Amerika. Ilumináti, židozednáři, moje maminka říkala taky, že za vším je Amerika. Mějte se všichni dobře, Jana Frčková z Já si pana Alena Delona strašlivě moc vážím. Za prvé to byl spolu s Žánem Polem Belmondem a američanem Steve McQueenem, a ještě tam byl Paul Newman, tak ti, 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 to, ti to, čtyři byli moji oblíbení herci, měl jsem je rád, ale Allen Delon teď na stará kolena říká pravdu a je to opravdu člověk, který ví, co říká. A já jenom opakuji, co to je za národ, který nám chce tady dělat světového četníka, který vyvraždil domácí původní obyvatelstvo, tedy indiány, samozřejmě za mohutné pomoci samotných indiánů, kteří byli vyvražďováni, ale ještě navíc válčili mezi sebou a ten malinký zbyteček zavřeli do, do oplocených rezervací. A Teď, když jsem si tak vzpomněl na ty indiány, jak tam, jak tam to vyvražďování napomáhali tím, že ještě válčili ty kmeny mezi sebou, tak jsem si vzpomněl, že my děláme tady to též. Tady máme vlasteneckou scénu a ta vlastenecká scéna jde po sobě jak, jak slepice poplivanci, abych tak řekl slušně. No a potom se stane, že se vymlátí mezi sebou, propadne milion hlasů, a k moci se dostanou lidi, kteří by měli jednou být, kdyby byl správní stát, souzení pro vlasti zradu. Takže my se chováme přesně jak ty indiáni a já jenom doufám, že nedopadneme jako oni, že nebudeme vybiti a ty malinké zbytky Čechů nebudou zavřené do rezervací anebo do koncentráků, jak to krohovem. A ještě jednu věc, na našem archivu je pořad 200 let americké agrese. Jsou to dva pořady celkem a vy, kdo byste chtěl a měl zájem, si to tam najděte, protože to je velmi výživné čtení o tom, jak fungovala Amerika nebo spojené státy, jejich establishment, lidi ne, ty, ty o tom nevěděli, ale ten jejich establishment, ta jejich vláda, ten jejich deep state, jak fungovali ve světě. Je to otřesné čtení. Je to tam. Tak jdeme dál. Dobrý den ohledně toho soudu. Na Slovensku takhle sekají alternativce jednoho za druhým. O Katyn samozřejmě nejde. Teď naposledy to chytil kulturblok, kde vystupoval Hůďo. Je to většinou podmínka a masná pokuta, tím pádem konec rádia. Ale mohl byste pozvat odborníka na radiační ochranu. Bylo by dobré si připravit nějakou radiační KPZ, krabička poslední záchrany, než to sem začne foukat ten bordel, píše Jiří. Samozřejmě, oni ty, ty pokuty dávají likvidační, to je, to je pravda. Já jenom věřím našim posluchačům a věřím tomu, že to rádio přežije, protože mi hodně píšete, že a hodně vás taky přibývá posluchačů. Hodně píšete, že jsme takové světilko na konci tunelu, protože tady říkáme pravdu a jsme pro vlast. Takže uvidíme, jak to všechno dopadne. No a co se týče toho, já jsem ještě taky neodpověděl napředně, ale co se týče té krabičky poslední záchrany, Pfizer už teďka nabízí všude po Evropě jodové tabletky. Ale, a řeknu vám zase další případ, máme známou, teď jsem se to dozvěděl o přestávce, která pracovala ve zdravotnictví a musela se nechat třikrát opíchat tím Pfizerem. A celá léta měla cukrovku, léčila se na cukrovku a držela to v normě. Teď leží ve velmi vážném stavu v nemocnici, museli jí tam odvíst, protože jí z ničeho nic Vylétl ten cukr tak vysoko, že hrosil kolaps. A proto tvrdím, že ty jodové tabletky od firmy Pfizer nebrat. Já zkrátka tomu Pfizeru nevěřím. Je to globalistický pohůnek a, a sluha. A jestliže víme o tom, že tady mají v plánu ti globalisti a ten nový světový řád, což jsou ty nejvyšší bankéři, co ovládají svět, vymítlit nebo vylidnit svět na tu zlatou miliardu, tak tím Pfizerem už začali a může to pokračovat i těma jodovými tabletkama. Já osobně si od Pfizeru jodovou tabletku určitě nevím. Tak jdeme dál. Dobrý večer. Ano, nejbližší voliči, pane Romane Zavízova. Zdraví všechny vlastence Karla Zavízova. No. Víte, bylo tady 580 tisíc lidí, kteří volili dobře, protože věděli, těch 580 tisíc lidí, že budou volit stranu, která má jediná šanci dostat se do sněmovny a ten hlas jejich nepropadne a ta strana se nespronevěří. Bohužel to bylo málo, takže to dalo jenom na 20, na 20 poslanců. Ale ono, i kdyby tam spolu s tím ano, dali dohromady více jak stojedničku, kdyby ty volby dopadly líp, tak já se obávám, že by pan, pan teď jsem chtěl říct Bureš, Babiš, stejně z SPD do Holportu nešel, protože už se tajně na eventuální možnost předčasných voleb domlouvá s ODS. Takže naděje, že by SPD se dostalo do vlády a prosazovalo by program, který má skvělý, tak ta možnost je velmi nízká, protože Babiš radši půjde s fialou. Bohužel je to tak. A jinak já jsem taky ještě přesvědčen, a to taky musím říct, přesvědčen ne, ale řekl bych, že si myslím, že Andrej Babiš nepůjde do prezidentských voleb, že tam nadspe Šilerovou. No ale ta nemá šanci, protože je to, no nebudu říkat, co to je, že jo. Ale ten bude počítat právě s tím, že této vládě zima zlomí vás. Protože to, co nás v zimě čeká, tak vážení, bude to velmi, ale velmi tvrdé. Já jsem byl na návštěvě u známých a oni ještě netopí, protože by ty templiny nezaplatili. Takže jsem tam seděl v bundě a když jsem odjížděl, tak jsem si zatopil v autě, abych se vůbec ohřál. Je to neskutečné, že venku bylo 13 stupňů a tam se ještě netopilo. My se vracíme o 150 let zpátky zásluhou této vlády. Takže ty voliči opravdu jsou asi nejblbějším, protože normální lidi, uvažující lidi, by nemohli přece dopustit, aby zvolili to vedení státu lidi, kterým se jedná o naše zničení. Dobrý večer, pane Kapale. Že je dnes právě čas na zahrání vaše nejoblíbenější písně na konci tohoto pořadu, na to se těší Michal 62. No pane Michale, já těch oblíbených písní mám, mám, hodně, a, nebo několik, ne hodně, ale několik. No a já ale dneska večer zahraju píseň Pane můj. A nebude to, že zaprvé to je moje oblíbená píseň, i když jsem nevěřící, ale bude to pro mého kamaráda a našeho věrného posluchače Pepu Žižku, který stále se neozývá, leží asi na jípce, i když dneska se mi ozvalo, že telefon, který byl vypnutý, že je zapnutý, tak jsem mu třikrát dneska volal, on se neo, ne, neozýval, nevzal to, takže nevím, jestli to nezapnuli někdo u nich doma, to nevím. Ale každopádně tuto píseň na závěr od Michala Tučního, kterého měl on rád jako zpěváka, tak ta bude určená, pane Michale, právě Pepovi Žižkovi. A já bych si jenom moc přál, abych se ještě s ním, když už ne vidět, tak aspoň abychom se mohli slyšet. Tak. Ráda bych se zeptala, ze kterých zdrojů čerpáte informace. Například dnešní váš komentář o Putinovém komentáři o Krymském mostě. Děkuji za odpověď, Jitka. Existují ruské weby, když umíte rusky, tak si to tam přečtete. Takže nejenom to, pak tady existuje Telegram, kde se o tom píše a jedna slovenská, jeden slovenský web píše taky pravdu. Teďka si nepamatuju, jak se to jmenuje ale když si na internetu najedete na ruské weby, tak tam se o tom píše poměrně podrobně, ale člověk musí umět azbuku a musí umět rusky. Mimo jiné, právě jsem viděl to video právě na takovém jednom webu, jak tam byla, byla ukrajinská jednotka s vlajkou, nebo byli tam lidi nějaký s vlajkou ukrajinskou, vedle toho byli francouzi s vlajkou francouzskou. Takže tam není pravda, že se bojuje jenom Rusko s Ukrajinou, tam de facto Rusko bojuje s celým, celým stát, se, ze všemi státy na to, kteří tam posílají své dobrovolníky. Mezi náma řečeno lidi, já si neumím představit, že bych šel bojovat a riskovat život a eventuálně ho položit, ten život, za nějaké oligarchy, kteří vládnou na Ukrajině, lid, tam se vůbec nebuje o ukrajinský lid, tam je, ten, ten, lid tam vůbec nejde, toho je mi strašně líto těch Ukrajinců, ne těch, kteří jsou nalezli tady u nás těma drahejma autama, to jsou keťasové všechno, to jsou, to jsou bykukové, ale ti lidi, kteří byli v těch válečných zónách, tak ty odes neměli, zaprvé na to nem, nemohli, zaprvé na to neměli, protože byli chudí a za druhé je nepustili ti Ukrajinci, protože je používají jako živé štíty ti, kteří tady utekli, tak ty využili jenom tohleté příležitosti, aby se bez výz dostali do Evropské unie. A ještě dostávají z našich daní e, peníze. Mají zadarmo bydlení, zadarmo dopravu, zadarmo zoologickou zahradu. No, je to až neuvěřitelné, že zatímco nás tady dřou bez nože, tak těm Ukrajincům to tam cpou horem dolem. Jdu na další sms -ku. Dobrý večer. Dnes jsem byl v náměstí nad Oslavou v obchodě a když jsem vycházel proti mně, šli tři čeští vojáci z výsadkového pluku asi chrudím s jedním američanem z Air Force. Co mě zarazilo, jeden Čech měl na rameni ukrajinskou vlajku. Malá, ale byla. To je otřesné, co se děje. Není to náhodou trestné, píše Michal Střebíče. Pane Michale, pokud já vím, tak bývalo trestné, aby příslušník armády měl na své uniformě vlajku cizího státu. Bývalo. Jenomže v současné době se tady na zákony vůbec nekouká. Tady se uplatňují pokřivené zákony proti lidem, jako jsem já, kteří jsou nepohodlní, proti lidem, jako je třeba Vladimír Štěpán nebo, nebo Ivan Kratochvíl, ale tady to není trestné. My máme v třeba v zákoně jasně deklarováno, že při některých státních svátcích z přátelných zemí mohou vlát na státních budovách vlajky toho státu, ale musí tam být zároveň česko, česká vlajka a to tak, že ta česká vlajka musí být vpravo a tamta je tam ta vlevo. A podívejte se na Národní muzeum, tam je jenom ukrajinská vlajka na dalších budovách a na všem a nic se neděje, i když je to protizákonné. Aspoň tady vidíte, jaké tady jsou zákony. A najděte si literatuře nebo na internetu fakta, jak to bylo od 33. roku v Německu. Tam byly podobné zákony, ale všude tam vláli eh, hitlerovské vlajky, ty červené s tím hátkajízem. A taky to nikomu nevadilo. Lidem to vadilo, ale soudům, policii nevadilo. Protože šli s tím režimem. Stejně tak jako to je tady u nás teď. Tak eh, jdeme na další SMS. -ku. Dobrý večer, pane Vladimíre a posluchači Svobodného rádia. Po dlouhé době jsem na webu a opět od pátku šířím vysílání Svobodného rádia. Nyní bydlím v Korupce u Teplic. Mám zde pronajatý byt. S pozdravem a přáním hezkého večera vám a všem posluchačům Svobodného rádia přeje Leoš Bucký. No, Leoši, vidíte, mě to potom, jak jsem tedy řekl, že jste na té farmě, tak mi potom Sonja po vysílání říkala, že jste spolu mluvili a že vy jste právě v tom někde u těch teplic. Tak doufám, že se máte líp, než jste se měl a přeju vám jenom všechno dobré. A hlavně, aby vám drželo zdraví po té operaci. Tak tady mi píše někdo, kdo je zablokovaný. Mimo jiné, víte, jsou tady lidé, kteří psali SMSky jenom urážející, zprosté, a já jsem je zablokoval. A ty lidi ty SMS píšou pořád, i když já je nečtu. Protože je nevidím. Jenom se mi ozve tady na tom telefonu, že to je zablokované, jo. Takže nevím, proč to dělají ti lidi, když na ty jejich SMSky nereaguju. Tak jdeme dál. No a to, kdybyste četli některé ty vzkazy na našem webu, to, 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 to jsou, no, opravdu. Tam byl taky nějaký člověk, který mě tam psal, už abych šel do hajzlu, on to řekl zprostějiš, Jo, To znamená, abych šel do kytek, protože akorát tady e, nikoho nezajímám, nikdo nás neposlouchá. Jo, e, no hlejte neskuteční hlupáci, to jsou. neskuteční hlupáci, to jsou ty lidi, někteří. Já jsem zvědavý, co bude říkat v lednu. Další SMS. -ka? Rychle schrnutí citátu, pane Vládě, to píše, tady to není podepsaný. Premiér Babiš, šíte si roušky. Premiér Fiala, pleťte si svetry. Premiér v budoucnu Korzár, Pirát, Bartoš, upleťte si oprátku, dokud máte z čeho. Není kádrů, pane Vladimíre. Doopravdy nejsou zdraví Romis, před koláčkem a bakalou vyučený horník zavířovat. Teď nic moc autodopravce. Aha. Takže takhle je to. No, víte. Já mu to řekl asi takhle: ve všech dobách z historie já dělám ty historické cykly, tak tam, tam o tom hodně mluvím. Nikdy v životě od historie po současnost a všude na světě se nedokázali s velmi malými výjimkami ti lidé, utlačovaní lidé dohodnout a vyměnit vládu. Stalo se to v historii párkrát, že se ti lidé domluvili, pomohli jim. Například francouzská revoluce. Jak skončila, víme všichni. Tam se začalo masově vraždit. To byly den co den, tam byly desítky, taky bylo 45 poprav za den. A odnesli to všichni, všichni ti původní revolucionáři. Takže ono se to velmi málo kdy podaří. No a tady u nás se to zatím. Nedaří a jak je vidět, asi se to nepodaří nikdy, protože i ty komunální volby dopadly okrapítek líp, než dopadly parlamentní rok předtím, ale zase se nic moc nezměnilo. Tak další dotaz. Vraj od zajtra Ukrajina prestane posílat elektrinu do Evropy, píše Lucia ze Slovenska. Taky jsem to četl, oni totiž Nebudou mít elektřinu ani pro sebe, protože jsem taky četl, že Zelenský vydal takový, takové doporučení, aby lidi začali, začali hodně elektrikou šetřit, protože jim ty ruské útoky vyřadili nějaké té sítě, rozvodny a tak dále. A co se, týče, co se týče nás, tak my, jak víme od pana Vladimíra Štěpána, tak my si tady vyrábíme elektřiny dost pro nás a kdybychom ji nemuseli nebo nechtěli prodávat, neživ za zapachatel prodávat do, na evropskou burzu, Lipskou, a za drahoji kupovat, tak bychom tady měli elektriky za prvé dost a za druhé lacinou. Všechno tohle to jde za touto fialovou vládou. Je, posledně jsme tady měli s panem Štěpánem o tom pořad a on říká, že ta Lipská burza cena elektřiny je podvod a nic než podvod. Další sms Dobře, pane kapole, přesto bychom měli být panu Volnému vděční, protože by bylo daleko víc lidí očkovaných, jak je. Byl první, který hned prokoukl ten podvod. Děkuji jemu, že jsem se nenechal očkovat. Váš posluchač Lubomír. Máte pravdu, pane Lubomíre? Opravdu já jsem pana Volného nepo, ne, nemusel, já jsem se s tím nikdy netajil, protože, protože nemám rád zrádce. Ale on byl ten, který spektakulárně bojoval proti tomu očkování a možná, že opravdu hodně lidí ovlivnil tím, že se očkovat nenechali. Takže ano, to je zásluha i pana Volného nehledě na to, že já jsem četl ten jeho projev třetího který nesměl říct a můžu vám říct, že ten projev, jako by to ani nenapsal si pan Volný. Nabubřelost byla ta tam. Byl to projev plný pokory a přiznání chyby, vlastní chyby. A to u politiků je velmi vzácné. Tím, u mě si to pan Volný tím projevem velmi, řekl bych, polepšil. A na druhou stranu pan Vrábel si to tím, že mu to nenechal předníst, tak si to hodně pohoršil. Víte, ještě jedna věc. To jsem zapomněl říct v té první hodině. Pan Jiří Havel má pravdu. Protože pan Vrábel má na sebe vyhlášenou insolvenci a má několik exekucí, prej 37 celkem, tak mimo jiné dluží Janečkovi 300 tisíc, který mu Prej údajně tu demonstraci zaplatil, tak on, pan Vrábel, prohlásoval, že to bude apolitická demonstrace, že tam budou odborníci. No ale pak tam byli politici, pak tam byla spousta politiků. Takže to byla jedna taková, taková záhada, proč to prezentoval a přišli tam ty lidi, protože on opravdu s panem Havlem, pan Vrábel, vystihl přesně, vystihl ten vhodný okamžik a ten naštvánost těch lidí. A já se musím přiznat, že já jsem předpo, předpokládal, že začátkem září budou lidi ještě na dovolených a, a nepřijde tam moc lidí. A byl jsem velmi milé překvapen, že tam přišlo těch 120 až 140 tisíc lidí, Nikoliv v 70, to byl, to byl podvod. Ale na druhou stranu, tak se rozkmocili kvůli penězům. Jestliže má člověk na sebe insolvenci, tak veškeré příjmy musí odevzdávat na splacení dluhů a nechává se mu jenom insolvenčním zprávcem dohodnutá tam, tam, tam zdává. Ona to není minimální peníze. Je to něco víc, ale je to dohodnutá do výše peněz, který si může nechat. Proto musel pan Vrábel, posílat peníze na účet člověka, který neměl problémy s exekutoroma, s insolvenčním správcem s insolvencí. A pak chtěl, aby mu poslal pan Vrábel ty peníze, teda pan Havel ty peníze na účet jeho manželky Srbky Bojany. A teďka, kdyby paní Bojana Vrábelová měla účet České republice, tak by samozřejmě ty peníze, kdyby tam přišly, tak by byly insolvenčním a zprávcem a exekutory zabaveny na úradu dluhů. To znamená, že logiky věci vyplývá, že paní Bojana Vrábelová, srbská občanka, takto mimo Evropskou unii, má účet v Srbsku. Tam, kdyby ty peníze přišly, tak na ně Berňák nemůže, nemůže na ně ani Evropská unie, protože Srbsko v Evropské unii není. Vůbec se nedivím panu Havlovi, že to odmítnul, protože on by tím potom nesl peškerou odpovědnost za to, že zašantročil určitou částku peněz. Proto taky pan Vrábel nemohl založit spolek. Podmínka spolku je, že člověk musí být nezadluže, nesmí mít žádné dluhy, nesmí mít na sebe exekuce, nesmí mít v insolvenci, to je podmínka členství ve spolu. My, když jsme zakládali před lety spolek Svobodné rádio, tak jsme museli dokladovat, že nemáme žádné dluhy. Protože ten, kdo by měl nějaké dluhy, nedej bože, aby tam byla exekuce, no tak by ten, to ministerstvo vnitra vůbec toho člověka nesmělo zaregistrovat. No a takže veškerou odpovědnost za ty peníze, které tam byly na tom úště pana Havla, nese pan Havel. A já jsem potom slyšel to vyjádření jednoho i druhého, pozorně, pozorně jsem to poslouchal, a pan Havel si podle mě byl velice vstřícný, opravdu velice rozumný a velice vstřícný. A Nakonec řekl, že mu ty peníze panu Vrábelovi pošle ze svého vlastního soukromého účtu, což může, ale tam ty z toho transparentního účtu na tu demonstraci to udělat nemůže. A navíc by to bylo vyvádění peněz, nezdaněných peněz, mimo republiku. O to by to bylo horší. Takže tady to byl příčina toho rozkolu mezi panem Havlem a panem Vrábelem a já si myslím, že já osobně dávám za pravdu, protože vím, jak to chodí s těmi penězi a vím, jak ty berňáky jsou na ty spolky opravdu jako psy, kordy jsou to spolky, které nejdou, nejdou se stabilšmentem, třeba člověk plísní si může dělat, co chce a nikdo si na ně netroufne, tak jsem na straně pana, pana Havla. Tak, vemu telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Ano, slyšíme. Dlouho to trvalo, než jsem se k vám dovolal. neberete telefony, ne, nevím. Já teď, ne, když pan... jsem, když hovořím, tak neberu telefony. No, to nevadí, nevadí. Uh, pane kapele, jinak vás moc zdravím, držím pánce samozřejmě a tak dále a tak dále. Z, B, jo, kdybyste věděl, kdo volá. Jo, a, ano, ano. Jo. <laughs> A jinak vám chci říct takovou jednu informaci, docela, docela zajímavou, pravdiv, pravdomluvný nebo píšící seznám. Před několika dny udělal takovou informaci, že bude zasedání společné části naší vlády a části ukrajinské vlády tuto středu na Ukrajině v Kijevě. Takže doufám, že se budeme v této republice aspoň Moc veselit, pokud se rusové dobře mířenou raketou trefí. Já, se, já se obávám, že ta, <laughs> že ta schůzka naší a ukrajinské vlády dohromady asi se konat nebude, protože se tam A Nebo to ne... bude, ne? bude ve Varšavě, přesně tak, ano. <laughs> ano. Nebo v Lublinu, nebo v různě jinde, že ano, jo. Ne, ne, ale, v ale docela, jako jsem si říkal, no, tak bylo by vystaráno, že jo. <laughs> <laughs> Mohli bychom se třeba někteří radovat, že jo? E, víte, já si myslím, že e, nějaká Česká republika e, pro Putina to je tak zanedbatelný, zanedbatelný státek, jo, který to je, že, se by se, že by se tím ani nezabejval. No ne, to jako si myslím, že to by musel náhoda být, je ná, Ano, nebo jak říká, jak říká Soně Zikmundová, náhoda je Bůh. Já říkám taky, Nebo taky tak. jo, to, to je fakt, jo. protože co kdyby náhodou? Ano, ano, ano. To vyšlo. No, jo? si, když byl hlasně pan Fiala na té Ukrajině, tak jsem tady mm. měl člověka, bezpečnostního experta Jana Skalického. Ano, a ano já slyšel. Ten tam jasně dokladoval, že tam jezdil do toho Kieva vlakem, že to za 24 hodiny nemohl stihnout. Ne, ne, i kdyby byl pendolínem. I kdyby byl Protože pendolínem, nemohl to stihnout. Než kdyby to pendolíno přehodili na to rozhodnou tráť, no. tak by to dost trvalo, že jo, no a tak dále, to si budeme povídat, že jo, no. <laughs> Ale ještě jsem vám chtěl říct takovou jednu informaci, dneska jsem na, na, no, prostě někde na internetu, že Slováci opět odhalili plný kufr zbraní, který se vešel z, z Ukrajiny na Slovensko. Byly tam granátomety a další a další kulomety, samopaly, a no samozřejmě ta Tak to zbraně. jsem nečekal. Jo, je to, že jsem to ve dvě hodiny odpoledne, mm, jo, mm, prostě. mm, slováci to odhalili v nějakém ukrajinském autě prostě plný kufr zbraní. Mm, prostě, mm. No, takže, Ale to není tak, poprvně, už, to, u, už se to odhalilo, už se to odhalilo víckrát, no. No, dokonce by i tady u nás, no, je, no, ano, přímo, ano, tak, ano. Jo, no. Takže to, no, jenom takhle držím palce... A ještě je mi na jedna věc, to státní zastupitelství, vy tam máte Prahu 10 a jste nakladně, ne? Nebo jak to tam máte? No, já to mám Prahu 7, státní zastupitelství Praha 7. Protože ten no. podnět vyšel z Prahy 7. Aha. A víte, Aha. kdo sídlí na Praze 7? Ministerstvo no. vnitra. Aha. Takže jo, odtamtud jasný. zešel Aha. podnět. A ta katyně, to je jenom zástupný problém. Jo, oni, oni mě potřebovali, se snažili umlčet, protože když jsem byl na tom výslechu několikátém na ty národní centrále, tak mi ta, ta vyšetřovatelka, mimochodem strašlivá ženská, tak mi nabídla, že když v podstatě mi. Zaobaleně řekla, když přestanete vysírat, tak by se to dalo nějakým způsobem eh, jakoby udělat Strčit bez soudu. Stůl, jo? Strčit pod stůl. Ano, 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 no, no. jenomže Zapomeneme to jsem to, to, ji okamžitě zamítnul a říkal jsem, že nejenom, že to, ale že o tom budu hovořit. A i když mi tam u těch výslechů ty policajti výrazně upozorňovali, že to je tajné, že nesmím nic říkat, tak já jsem o tom jim řekl přímo tam u těch výslechů. Prosím vás, já o tom jo. stejně budu hovořit. To mě musíte zastřelit, abych o tom nehovořil. <laughs> Ale stejně jako měl jsem doporučit, si pustej z archivu vás, jak tam čtete onu publikaci od toho patologa, jo, Jste tu někde v rájtě, měžem, Ano, těžké? ano, ano, ano. Já ji mám tady, no, ale. Co k k jim kránu? budu říkat? Já kránu se kránu, s níma nebavil. Já mh, jsem se s nima, mh, já jsem jim neřekl jednu jedinou informaci, já jsem jim řekl, jak se jmenuju, datum narození, číslo telefonu bydliště no, a nic to to víc jsem jim neřekl. Neřek. No, to to no to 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 jistě. Jinak jsem jim neřekl nic. No. No, Ale i kapám, držím moc palce a jo, a jinak ještě takhle. Jinak chci pozdravit bystrý ouška, hoší posloucháte. To jste, tak že jo. Poslouchejte. A za ten pátek jste se předvedli a určitě vám pan ministr z Rakouska dá nějakou mimořádnou odměnu. Jo? Pane ja. kapá, rozumíme si. Ja, ano, jo? ano, ano, ano. <laughs> Protože tak, kam se hravoje nějaký tadyhle nějaký litomyšel, rušička prostě svobodný Evropy hmm, hmm. na tohle to jako, jo, jsem si říkal, jo, to prostě jako... Je to no. zajímavé, že u nikoho jiného to ne nepadalo ten Skype s výjimkou pana kolera, který vysílal z chalupy, no kdyby měl... To, strašně... to to, ale ne, to, i kdyby vysílal přímo vás, tak to bude určitě no jistě, padat No přesně tak, přesně tak. jasný. Tak jo chalupy nebo neskalupy, to máte jedno, jo, ale prostě, jo, já když jsem to v pátek jako tak jsem říkal, jo, hoši už zase rejžujou, no, Aha. no, měli by, měli by jim dát vepřovou konzervu, bochník chleba, poslat je hlídat na slovenský hranici, aby se nelezli migranti, jo, no ano. Dejte se pěkně a Taky. zdravím a držte se. Díky, Na Nashle. Tak, eh, ano, ty to v ten pátek to bylo opravdu, opravdu až směšné, jak to, jak to vypadávalo. Jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapele. Pan Havlíček by měl šanci, ale nevím, jestli ho Babiš dá na kandidátku na prezidenta. Na informace o dění je dobrý rybář na telegramu a je tam i možnost překladu do češtiny. Mám to vyzkoušené na mobilu. Tomáš Vysočiny. Eh, ano, o tom říkal i Tomio Okamura, když jednal s panem Havlíčkem tak prosím neplec s tím havlíčkem, který podepsal to, to prodání za pakatel toho lity. a to byl jiný havlíček. Takže říká, že to se s ním dalo jednat, že to byl rozumný člověk, ano. Takže nevím, uvidíme, jak to, jak to Babiš udělá. Třeba bude kandidovat sám. Tak Dobrý den, pane Kapale, děkuji moc za vaše pořady. Otázka, co bude asi následovat? Až se teď dá pět milionů Ukrajinců na cestu na západ, Pavel z Hořovského týna. No, kdyby se dalo pět milionů Ukra Ukrajinců na cestu na západ, tak by to byl v Evropě masakr. Protože nikdo, žádný stát by takovouhle masu nemohl živit. A protože pět milionů lidí okamžitě ne, ne, ne to, aby mělo nějakou práci, teď, když se zavírají fabriky kvůli té eh, energetické krizi, když se stěhují z Evropy, tak to by byl masakr. To si ani nepřeju uh, zažít. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapele. Mohu se zeptat na pana Konvičku, jestli pohovoří na sobotním rádiu Michal 62. Nepohovoří. Pan Konvička, když tak obhajoval COVID, tak jsme se jaksi nepohodli, takže u nás. Vystupovat nechce. Dál, zdravím vás, pane Kapale a posluchače. Myslím si, že kamarád Kinžál doletí i do Varšavy, píše Václav. Já si myslím, že ten Kinžál tam doletí, no. Jenomže to si Rus nemůže dovolit. Napadnout suverénní stát, to, to nejde, to by to museli jenom jako odvetu nějak. Takže to by, to by nešlo. Tak, vážení přátelé, máme před devátou hodinou, budeme končit já jsem se snažil vzít těch, těch sms co nejvíc a tady, jak jsem povídal, tak jsem nebral telefony, protože to nejde, abych povídal, zvu předušil to. Vážení, teďka je čas na to, abych uvedl písničku, kterou teď zahraju. Já vím, že nás Pepa Žižka poslouchat nemůže, ale byl to náš pravidelný a věrný posluchač, a do té doby, dokud mohl, tak byl i přispívatelem. A teď je na tom, bojuje velký, velký boj. Bojuje o život. A protože měl rád Michala Tučného a tuhle písničku si jednou přál, tak tuhle písničku hraju pro Pepužišku. Ode mě je to všechno. Dobrou noc.